Poslaneckou sněmovnu chtějí opustit hned tři výrazní politici, kteří v ní působí více než 20 let. K poslankyni ODS Miroslavě Němcové a poslanci KSČM Pavlu Kováčikovi, kteří budou na podzim kandidovat do Senátu, se přidal i někdejší předseda TOP 09 a dlouholetý poslanec Miroslav Kalousek. Ten sice nechce vyměnit sněmovnu za Senát, uvedl ale, že v příštích volbách svůj poslanecký mandát obhajovat nebude. A to je také téma pro redaktorku našeho webu CNN Prima News Karolínu Neubergerovou, kterou tady vítám ve studiu. Dobré odpoledne. Karolíno, tak dá se říct, je něco konkrétního, co tedy přimělo tyto poslance z různých stran k tomu, aby tedy už po 20 letech opustili sněmovnu? Dá se říct třeba, jestli to nesouvisí i s tou pandemií, i s těmi zmatky kolem koronakrize, těm hádkám, půtkám, které tam probíhaly? Hezký den přeji. On každý ty důvody vlastně říká různé. Například poslankyně ODS Miroslava Němcová označila sněmovnu za bitevní pole s tím, že Senát je konstruktivnější komora, kde je lepší atmosféra. Oproti tomu Pavel Kováčik vlastně říkal, že byl požádán KSČM, aby ji v senátních volbách reprezentoval. Ona to kývl s tím, že Znojemsko, kde má kandidovat, je mu blízké. A ještě úplně jiné důvody má Miroslav Kalousek, který, jak si správně říkala, nekandiduje do Senátu, ale do sněmovny už znova nechce. A on právě řekl, že chce pomoci jednat opozičním stranám v tom vytvoření předvolebního bloku pro příští sněmovní volby. Ty jsi s nimi mluvila, připustil někdo z nich, že by se snad do dolní komory někdy vrátili? Jediný, kdo to připouští, je Miroslav Kalousek, který vlastně řekl, že nevylučuje možnost, že by v těch příštích volbách, které se konají v roce 2025, znovu kandidoval. Oproti tomu ale poslanci Kováčik a Němcová na můj dotaz neodpověděli. Já jsem se ptala právě, jestli v případě, kdy ten senát vlastně nevyjde, kdy nezískají senátorské křeslo, zda by chtěli znovu obhajovat sněmovní křeslo. Oni řekli, je to předčasná otázka, uvidíme. Neptejte se ještě. Projevili se jako praví politici. Šalamounová odpověď. Ještě nám prosím připomeň, jak dlouho tedy poslanci, o kterých mluvíme ve sněmovně, byli a co mají vlastně všechno za sebou. Z té trojice je v poslanecké sněmovně nejdéle Pavel Kováčik, který do dolní komory byl poprvé zvolen už v roce 96 a ke KSČM ještě dodejme, že nyní v horní komoře v Senátu žádného zástupce nemá. Miroslava Němcová spolu s Miroslavem Kalouskem jsou ve sněmovně o něco kratší dobu, od roku 98, a v případě Miroslava Kalouska je zajímavé, že za tu dobu vlastně vystřídal dvě strany. On opustil KDU ČSL, aby založil a vstoupil do TOP 09, a v případě Miroslavy Němcové stojí za zmínění, že v minulosti zastávala post předsedkyně sněmovny a tudíž byla jedním z těch nejvyšších čtyř ústavních činitelů v Česku. Karolíno, jenom krátce, dneska přišla i informace o tom, že vlastně Karel Schwarzenberg také oznámil, že příští rok už nebude kandidovat do sněmovny, můžeme potvrdit. Přesně tak, řekl to kolegům z Reflexu. On je vlastně ve sněmovně od roku 2010, ačkoliv my ho jako politika známe déle, protože byl například ministr, a on to zdůvodňoval především svým věkem, 82 let. Není co dodat, tolik Karolína Neubergerová ze CNN Prima News našeho webu. Děkujeme, že jsi byla součástí vysílání. Těšilo mě, naschle.